Výběrový trénink florbalových elévů z Plzeňského a Karlovarského kraje uspořádal florbalový klub Tachov ve sportovní hale v sobotu 12. ledna. Děti ročníků 2008-2009, jsou to takzvaní elévové a přijeli sem kluci, jak říkám, z Varů, z Plzně a samozřejmě domácího Tachova. A právě tyto tři města se o pořádání výběrových tréninků střídají. Nejprve se vybraní florbalisté sešli v Karlových Varech. Potom jsme byli v Plzni a dneska je to u nás, takže se střídáme a jsme rádi, že nám to takhle tady klape. Kluci poznají nový kamarády, když se poznávají na turnajích, tak se znají, není to takový anonymní, okoukávají nové věci, trenéři se učí mezi sebou, protože každý trenér má trošku jiný nastavení, je to takový workshop pro všechny. Od každého oddílu tady máme, dejme tomu, tak 10 dětí, 10-11 dětí plus dva golmany, takže dohromady nějakých 40 dětí a takhle to tak nějak bývá většinu akcí. Sobotní výběrový trénink elévů byl rozdělen na tři bloky. Kdy vlastně první blok byl pohybový, hodně akrobacie, lehká akrobacie dětská, obratnost, pohyblivost. A druhý blok už je připravený jako herničnost jednotlivce, to znamená hry 1-1, 2-2, už florbalové hry. A poslední třetí blok bude vysloveně herní, kde děti budou hrát 3-3, 4-4 a různý sportovní florbalové hry. Skvělý, skvělá atmosféra, skvělí lidi, skvělí trenéři, skvělí hráči. Bomba. My to máme dneska vlastně od 9 do 12, lehký oběd a jdeme potom do bazénu na relax. Zatím se to pořádá pouze pro elevy, ale do budoucna určitě bychom chtěli tuhletu iniciativu a tenhle ten styl tréninku rozšířit. Je to výběrový trénink, snažíme se pro ty děti, které tomu sportu, který se sport zamilovali a který chtějí je zlepšovat a snaží se, tak se snažíme dělat tyto věci navíc, aby měli tu možnost se zlepšovat a děti chodí pravidelně a samozřejmě nikoho do toho nenutíme, takže děti přišly, takže asi je to baví a jsou tady rádi. Na nedostatek florbalových nadějí si v Tachově opravdu stěžovat nemohou. Jsou slabší ročníky, silnější ročníky, ale ty kategorie jsou dvouročníkový, takže tady máme 8-9 ročníky, to znamená, že jsou 8-9, takže dětí je vždycky dost a problém se sportující mládeží rozhodně teda nemáme.